Racehorses pana Mariana Ziburského. Takže poprosím pana velvyslance Kühneho, Herr Botschafter, Sie können jetzt den Preis dem siegreichen Besitzer übergeben. Takže ten velký, první ze 3 velkých pohárů najde svého majitele v muži, který zasponzoroval toto derby, přivedl jeho hlavní žokejskou hvězdu a odnáší si vítězství. Marian Ziburské, muž, kterému středoevropské dosti vděčí za mnoho, dnes takto slaví v Praze. Herr Botschafter, bitte, Sie können jetzt den Pokal übergeben. Marian Ziburské, který je majitelem koní v Česku, na Slovensku, v Polsku. Takže německý velvyslanec předává cenu německému majiteli působícímu v Polsku za vítězství v českém derby. Paní Zuzana Rambová, ředitelka Chuchlárny Praha, předá cenu vítěznému trenérovi, takže pohár pro pana Macie Jodlovského. Z Varšavy Služevce, jak spočítal Jiří Zláman, je to přes 600 kilometrů a ta cesta se bohatě vyplatila. A doktor Jiří Charvát, prezident Jockey klubu, předá pohár vítěznému žokeji. Pane doktore, předejte tedy pohár muži, který vyhrál nejen britské derby, ale po dnešku i české. Richard Kingscott. Pan doktor Charvát už možná i domluví nějaké rychlé angažmá. Ještě kytička pro Richarda, který dovedl Desert Crowna před 2 lety k vítězství v Epsomu a při své první účasti tady v Praze jediný start a rovnou vítězství v českém derby. Dámy a pánové, vítězové tedy jsou kompletní, mají své poháry a nyní na počest Noty Pítra zazní polská hymna.